Takže ahoj párci, já vás vítám u dalšího dílu Párci na tripu. My jsme tady v Itálii někde na takovém odstavním parkovišti. Ještě jsme stále v horách, já jsem myslel, že už ne, ale ještě jsme jakoby v horách. A tady to místo je na Park Fortnite. Ale tady, no tak to je dobrý, to jsem ještě neviděl. Takže to si myslím, že je takhle jako to. Hezký. Tady jako stojíme. Ale další věc, kterou jsme zjistili teďko, kterou se objevil, tak je to, že nám nefunguje měnič. Nějakým způsobem odešel, nebo jestli se přehřál. Ještě to vyzkouším jednou a potom další věc je ta, že budeme muset koupit měnič nějaký. Protože jinak nemáme možnost jako fungovat tady jako s počítačem a takhle, což je docela problém pro mě. Abych mohl stříhat videa a nějak vám to jako zprostředkovávat, no a to je další průser, no takovej, takže po disku odchází měnič a jenom se bojím, co odejde příště, protože tohle to jako není úplně dobrý, ale snad nás to nezastaví, no. Takže najdeme nějaký nákupák potom dneska a koukne se po měniči a potom disku, aby jsme si měli kam zálohovat data, jinak to je docela průser. Tak já si tady spinruju, abych se uklidnil. Jak jsem se oholil, jaký jsem krásný kluk, ale tohle z toho prostě nefunguje, ten měnič, a je to docela průser, takže budeme muset koupit novej, snad něco seženem levnýho, protože to asi nebude úplně levný jako tady, uvidíme, no. Hold, prostě máme smůlu s tou elektronikou nějak. Tak většina z vás se asi bude ptát, kde bereme pitnou vodu a vodu nějakým způsobem na koupání. Tak vždycky tady u těch parkovišť, nebo většinou všude takhle někde, kde jsou takový ty kemperský místa, tak tam jsou prostě nějaký studny nebo vodníka nebo pumpy takový, takže tam si můžete načepovat vodu a máte zásuvu, protože ta voda je docela nezbytná. A jak na mytí nádobí, tak třeba na umytí, já nevím, obličeje nebo takhle. Takže to je docela důležitý na to myslet a tohleto je prostě nádhera. My jsme zhruba 50 kiláků od Benátek a našli jsme tady McDonald, takže nabíjím počítač, aby jsme to mohli nějak tak pofackovat, než koupíme ten měnič. Takže absolutně vůbec nevím, kde bychom ho tady mohli koupit, protože tady to je takový nic moc. Takže uvidíme. Tak asi po hodince máme nabito, všechno, co jsme potřebovali, já jsem napsal článek na web, který vám hodím dolů a to už asi uvidíte v nějakém jiném videu nebo u mě na stránkách, to už tady to vlastně uvidíte hodně pozdějiš. Tady paní si vyžehlila vlasy, je úplně šťastná. A my se jdeme tady kouknout jakoby okolo, jestli tady nenajdeme nějaký kutilský obchod, aby jsme mohli koupit ten měnič. Tady by to tady mělo mít levnější, nevím, co se tam s tím stalo. Měl jsem to i rozdělaný a žádnou pojistku jsem tam nenašel, takže prostě asi odešel do větších lovišť a snad to nějak vykutíme, abych mohl nabírat, aby jsme nemuseli zastávat furt takhle někde a somrovat jakoby o tu elektriku, protože máme solární panel. Takže už se blížíme do Benátek, jsme tam tak za 10 kiláčků, koupili jsme disk za 60 Eček, což si myslím, že je dobrý terapka. Takže jednu věc máme z krku ještě sehnat, ten měnič, ten měli ale jenom 100W, takže to jsem usoudil, že je málo. A ještě nám jako neskutečně topí auto, takže vedro je asi tak nevím kolik. A nevím, se 50, co to. A jako je fakt dusno a vedro, šílenost. Doufám, že za to ty Bernátky budou stát. Tohleto je paráda. Za 21 Eček. Venezia, viď? Venezia.
Jdeme na to, snad se tam dostanem, no, protože jako je už docela pozdě, je 8 hodin. Máme tady na 12 hodin parking, 121 Eček, máme tady Rackoně. Halo. Třeba tady nebezpeč. Asi nechce, hele. No a snad to nějak to tady, ale tamhle odsaď vycházejí lidi, tak tam bude nějaká sranda. Tam se něco rozdává, buď zadáčo, nebo tam odsaď vycházejí, jakože tam něco je vylodili třeba. Jakože Benátky, jo. Pěkný bordel, takový nebyl snad ani v New Yorku normálně, to je fakt bída, jako tohleto. To mě docela překvapilo teda. Čekal bych rozhodně jako uklizeno. A ještě tady řvou. Two tickets. Tak jsme v centru dění, jsou tu cikády jako v Chorvatsku a trošku víc vody. Ale jinak jako si myslím, že zatím dobrý. Zatím dobrý. Trminky v Benátkách s náma. To bude Minky nebo co? Minky ne. Čuče 9 hodin a tady to žije, hele normálně jak na Václaváku, to je dobrý. Samý turista, je to tady hezký. Ty uličky takhle večer, jak se to rozsvítí, opravdu jako nádhera si myslím. Že je tady strom. To u nás nenajdete. Tak my už pomalu jdeme k autu. Pojedeme vlastně tím vláčkem takovým zase zpátky. Myslím si, že máme plno hezkých fotek, pizzu jsme si tady dali. A zítra nevím, kam budeme pokračovat, ještě se teda jdeme osprchovat. Ještě se najíst trošku. A zítra ještě nevíme, kam budeme pokračovat. Já si myslím, že bychom mohli jet Lago di Garda. Ale to ještě uvidí, jak se dohodneme a jak to půjde. Protože zase musím zeditovat první nějaký díl a abyste měli to aktuálně aspoň trošku nějak. No a my se vidíme teda zítra, takže dneska se loučím z Benátek a zítra budeme startovat, nebo další epizodu budeme taky startovat z Benátek, takže si myslím, že to bude zajímavý a mějte se hezky. Ahoj. Dobré, jo?